Quelqu'un s'y connaît dans la région, en chambre à air, dérailleur, c'est bien moi. Raoul Taburin. Bonne journée, Raoul. Ma réputation est telle qu'on ne dit plus un vélo, mais un Taburin. Et pourtant, je n'ai jamais su monter à vélo. Et mon drame, c'est que jamais personne ne m'a cru. Non, non, bougez pas. Je m'appelle Hervé Figougne, je suis photographe. Notre complicité fut immédiate. Vous ne savez pas faire de vélo? Nous étions comme deux vieux amis d'enfance. Figougne avait réalisé quelques portraits notables pour son projet Un village, des visages. On ne disait plus une photo, mais une figougne. On en refait une tout petit peu plus fatiguée avec de l'éveil. Il manque un truc là, non? Toi, sur ton beau vélo, descendant les pentes à pleine vitesse, ça fait tellement longtemps. Bon, Madeleine, du délire, là. Qu'est-ce qui t'empêche de faire cette figouille? J'ai senti que cette histoire de photo, ça mettait un franc entre nous, donc je voulais pas. Tu viens faire ta photo, d'accord? Il y a des instants comme ceux-là dans la vie où on sait qu'il y aura un avant. Le déclic. Je ne veux pas faire de vélo! Franco, mami. Ahoj, oslávenec. Podľa dávnych zvykov ťa dnes menujem mužom. Pokľakni si. V pohode. Mám pre vás dar od vášho otca. Povedal len, aby som vám ho dala, keď obaja dovršíte 16. Oh, no nie! Čarodejná palica! Oco bol čarodej? Co? Váš otec bol účtovník. Na jeden deň ho toto kúzlo privedie späť. Späť? Akože ožije? To nie je možné. Ale je! S týmto! No, nohy! Čoraz ťažšie zadrží! Zreteľne si pamätám, že otec mal aj vrchnú časť. Otvorcov to história rodinka úžasný. Máme len 24 hodín, aby sme priviedli späť aj jeho zvyšok. Dovtedy. Tadá. Výprava sa začína. Máte problém, chlapci? Asi málo palila. Kúzlo rastu. Dobre. Zabudni! Haha, funguje to! Tá bandaska je obrovská! A dodávka gigantická! A ty si... O nie. Disney Pixar vpred. Ivan Trojan v novém filmu Ondřeje Trojana Bourák. To je parodie na fotra. Víš, že svým tátovi. Který chodí trsat rock'n'roll s holkou, co vypadá jako ze starého amerického katalogu na podprdy. Co to bylo? Kunák. A máma, která se tváří, že to nevidí. Tak se zase našel. Našel? Tati! Kde je potopa světa? On se dole hrabe v nějakým vraku. Ještě se u toho pouští magič? Musí dostat za vyučenou a musí pochopit, co udělal. Tak něco musí jíst. Bourák. Příběh fréra, který mu teče do baráku i do života. Marketko. Máme teď nějakou krizi. Ale zvládneme to. A má jediný přání. Jaký přání? Bourák, kterýho má rodina už plný zuby. Ale i srdce. Ježiši Kriste, mami, já ti všechno vysvětlím. Bad boy, bad boy, bad boy. Ivan Trojan, Kristýna Boková, Veronika Marková a Jiří Macháček. Černá komedie Bourák v
kinech od 11. června 2020. S tebou je všecko tak nádherně održku. Amen. Je to Swifty. Tak ako? Kto bude hviezdnym psom? No ty. Hviezda! Zoznámte sa s Lišiakom. Hviezdny psi. Najväčšie celebrity v meste. Kde je Swifty? Pred vami stojí vodca bleskovej donáškovej služby, ktorý má svoj veľký sen. Tento rok ťa nepovýšime. Malý polárny Lišiak neutiahne veľké sane. Skrátka to nedokážeš. Chceš ma vyhecovať? Pekne. Prvá zákazka uprostred ničoho. Chceš podpis? Pozri sa na tých maličkých. Čo to robia? Predsa si nemyslíš, že ti prezradím moje diabolské plány. V Arktíde sa deje niečo čudné. Prišiel som zničiť vaše mesto. Zamoriť sem nebezpečným plynom. To je smrad. Ako by si celá planéta prdla. Celý život čakám na túto chvíľu. Zloduchov obklúčime, bas, bum, prásk, vybavené. Čo vy na to? Výborne. Nič zlé sa nám nemôže stať. Kryjte sa! Vladimír Kobielský, Helena Krajčiová, Richard Stanke. Je to ďaleko, to nezvládnem. Lemmy, zips. A teraz už môžeš. Začni mávať! Peter Rufus, Rastislav Sokol, Jana Lieskovská, Juraj Predmerský, Lucia Vráblicová, Dušan Sabo. Swifty, toto ti nedovolím. Musíme sa spojiť! Áno. Čas sa kráti. Ukážeme im našu arktickú spravodlivosť. Snežná hliadka. To je moja chvíľa. Nikto nie je dokonalý. V kinách so slovenským dubbingom už čoskoro. Vinohrad rodí, když do něj vinař chodí a když si s ním povídá. Můj děda vždycky říkával host do domu, hůl do ruky. To je Miro. Ale nazdar. Nám pomůže s tou expanzí na Slovensko. Celá pálava se ti směje, jak si tady hraješ na vinařku. Já jsem jenom hlídal Mira, aby se moc nevopil a nebylo mu špatně. To se ti podařilo. Víno na to, aby se pilo? Že na to, aby byla milovaná. Bude se to volat Pálavský sen. Ten tvůj kamarád je fakt dobrý. Úplně jak z budovatelského filmu. Kde jsi byla? Projít se. Jen tak, jo. Nejradši bych mu rozbil úvod. Akorát je silnější, no. Nesr se do toho. Ty mi dlžíš nějaké peníze. Já bych ti nerad něčeho robil. Ty jsi to podělal, tak si to vyžer! Já mám plán, jak to vyřešíme. Manželství a vztah jsou jako dělání vína. I když občas je to k posrání, to vím sám. Přestaň táčiš. Ale když zradíš má. To nás ti lidi mají tady tak rádi. No, já vás moc rád nemám. Držu bůh.